No zrovna obeden bys nemusel teda. Au, sakryš. Tak, zdravíčko. S novou dírou. Tak jsem to tu měl hezké. Bejvávalo. Já to tu teda zavřu. Tak, nejdřív si projdeme nějaké změny od minulé, protože já jsem trochu pokračoval. Nic velkého, hlavně jsem teda sbíral suroviny, abych měl na dnešní díl dostatek základ všeho, takže jsem těžil uhlí a všechno, co jsem našel, v podstatě jsem těžil, že jo, železo a další kovy. A byl jsem taky na dřevo, uhlí a natěžil jsem jíl, štěrk a písek. Protože dneska budeme stavět pec z modu Tinker's Construct a budeme ji stavět proto, že to je taková chytrá pec, která umí zdvojnásobit výtěžnost z oreček. Hele ho. No pojď, no. Zomboňu. A jelikož si nepamatuju, co už všechno jsem vám říkal v tom prvním díle, protože jsem ho točil vícekrát, tak bohužel se budu asi trošku opakovat teďka několik dílů, protože budu teda pro jistotu znova opakovat takové ty základy, které mě napadnou. Takže v levém horním rohu jste mohli vidět další mod. Tady jsem si udělal políčko, protože přišel na mě hlad. Tak to byl mod nějaké, zase který ukazuje prostě dynamicky to, na co ukazuju, tak jaký to má život a co to je. Čímž jsem posunul taky to zobrazení času a dne, aby to se nepřekrývalo s tou informací v tom okýnku. Ale zpátky tedy k té peci. Pec, no. Podíváme se, zkusíme si tady najít. To je sirt věci, které jsou tady, například sirt tank, ale budu potřebovat hlavně sirt brick, kterýž to se vyrábí tak, že se v peci spálí grout, odkaz na jak se jmenují, Defenders of Galaxy, nebo tak nějak, aby vznikla cihla a grout. Grout to je jeden jíl, jeden písek a jeden štěrk. A vyjdou z toho dva groutí. A nebo tam můžete dát čtyři, čtyři a vlastně čtyři, protože tohle jsou ve skutečnosti čtyři. Jo, čtyři kleje vám dají jednu kostku kleje. Tady v tom mimochodem v těch receptech Backspace vás vrátí zase o krok zpátky. Když se zanořím a chci vidět recept pro klej, tak zpátky mě to vrátí zase Backspacem. A šikovné jsou tady ty otazníčky. Když jsem třeba v crafting tablu a najdu si teda ten recept, o který mi jde, jako třeba, že chci vyrobit ten grout, tak otazník, když ho kliknu jenom tak, tak mi ho tady, to nejsou skutečné předměty, jak vidíte, klikám. To jsou jenom jejich obrázky a ukazuje vám to, co tam máte vložit. A nebo dokonce, když na to kliknu se shiftem a mám ty věci, to znamená písek a tak dále, což mám, tak on mě tam všechny automaticky vloží sám a já už jenom můžu vyzvednout výsledný grout. Takže dáme tam stack a dva stacky groutu tím pádem vzniknou. A jak jsme říkali, ten je třeba vypálit, aby vznikly tady ty cihly. Tady jsem si trošku rozjel, protože jsem tušil, že se bude hodně pálit, takže jsem si tu udělal takovou vypalovnu. Já si toto rozdělím asi po 16. To mohlo zatím stačit, uvidíme. 16 sem, 16 sem a jedem. Jo. 16 sem, no ono to stejně nevyjde. Tak tady dáme třeba 32. Tak. A tady jsem to trošku, jak vidíte, vyčistil od těch všelikých rostlin. Mám jich teďka velkou zásobu. Tady je bedna s věcma, co jsem těžil. Tady jsou různé kopr, tin,
iron, zinek, aluminium, krystaly. Udělal jsem si bucket, protože jsem potřeboval minimálně tady na tu vodu do políčka, než se mi roztopí, než se mi vypálí ten grout, což si myslím, že je český asi šamot, že to budou jakoby šamotové cihly na pec. Tak si to teda políčko trochu poklidím. Tak, hlavně ty brambory na jídlo bych potřeboval. Takže zasadím je zpět a to bylo všechno, tak dobře, tak zbytek zase obilí. Aha. Pojď. Tak, všecko, snad jo. Necháme to ještě pořád pálit a tady vám můžu ukázat, jsem tady trochu zkoumal, tady je moje jeskyňka trochu rozšířená, tady je zase bedna s přírodninama, to je právě z toho čištění všelijaké rostliny a semínka je, vidím, že mám semínek teďka víc než dost. Různé už byly střety s moby a tak dále. Tady jsem dále ještě kopal, tady vám ukážu, schválně jsem to nechal. Když budete hrát, tak nějakou dobu po startu je tu mod, který vám během těžby podstrčí, vygeneruje někde blízko vás dropper, ve kterém je kniha Factorization Manual. Ten mod se jmenuje Factorization a zase Factorization Manual je základy toho módu. Teď mi došel krumpáč a mu se nepovedlo mi podstrčit další, což je divný. Jo, ten už je, aha, ten už má 4, ten má taky 4. Už nemám taky krumpáč, ale na vykopání se odsaď budu muset nějaký použít. Takže podložím si. A tady jsem kopal dál a dál, abych měl nějaké zásoby. Takže myslím, že bude něco už použitelného vypáleno. Jinak co se týče té pece, tak její základy najdete právě v té příručce, která se už asi je noc, tak to šlo rychle. A tady v té, ne, tohle, Materials and You, Tinker's Construct. Do ní, když se podíváme, já vám ji pomalu prolistuju, takže pokud si to chcete pročíst, tak si zastavujte video a můžete si v klidu pročíst celou příručku. Tady jsou pak základy, k těm se ještě vrátíme, ty dneska přeskakujem, protože logičtější se mi zdá nejdřív ta pec a pak až tady tyhle ty dřevěné věci. Případně najdete v mých videích dva díly, které jsem točil, právě takové vysvětlování čistě jenom toho Tinker's Construct, tam tady ty základy jsou. Takže tady takhle se vyrábějí věci, jsou nějaké orbery, bushes, slime channels a tak dále, jsou tu kraftící. Nevýhoda je, že to neukazuje, co to vlastně je, takže jako musíte to znát, abyste podle obrázku poznali, z čeho se to kraftí, což nevždy je známo začátečníkovi. Tady je právě návod na ten grout, že teda takhle se dělá grout se vypálí, z toho vzniknou ty seared bricky. Briky se pak skládají a uzavřel jsem, jo, dobrý. Bohužel se to nepamatuje, kde jsem skončil, takže zrychlíme to. Takže briky se pak skládají do takovýchto kostek, 4:1. Plus do takovýchto ještě pak speciálních, tomu se dostaneme. Tady je návod, jak si tu knihu, když bych o ní přišel, tu, kterou právě prohlížím, tak se dá vyrobit takto. A pak se dají vyrábět z ní další díly, Materials and You verze 2 a tak dále, tím, že se jenom vkládá do krafticího stolíku a on vždycky poskytne až pak po Mighty Smelting, ale to uvidíte. Tady jsou nějaké modifikátory brnění, což si nejsem tak úplně jistý, co to vlastně, jak se to používá, nebo jak se s tím. Ale můžete si počíst, chcete-li. Tady jsou různé věci, tak a to je celé. A takže vlastně tady to s těma vypalovacíma cihlama, jo, to končí, že si vyrobíte takovou cihlu a pak ten smeltery controller. Takže to uděláme a já mám venku ty cihly, takže stejně nemůžu začít ještě vyrábět. Takže co bych vám ještě ukázal?
V zásadě nic. Já to střihnu, počkáme na ráno a střihnu to. A nebo uděláme takovou věc, že si dám peaceful hold a jdeme pracovat v noci. Tak. Takže tady a už to zaslo dokonce, takže už asi máme i vypáleno. Jsou za to XPčka, už mám 18. Ale tak, takže mám teďka dva steky těchto cihel a jak jsme viděli, ten smeltery controller byl takhle jako bedna. Teď si ho, brain of the smeltery, jak vidíte, teď si ho vytáhnu a získal jsem achievement a myslím, že bych za ten jenom za něj, tak ještě asi, když vyrobím teďka jednu tu kostku z těch 4. Taky ne? Jo, tu je, ano, dostanu. Dostanu automaticky knížku, stačilo asi ten smeltery controller. Dostanu zase další knížku od Tinker's Construct, to se jmenuje Mighty Smelting. Jo, tady je ta první, Materials and You, volume 1, ze které se teda mimochodem dá takhle udělat Materials and You, volume 2. Zatím ale nebudu dělat. A teď se můžeme podívat na Mighty Smelting, kde jsou zase základy. Smeltery funguje jako velký tekutý tank, vypouštění a tak dále, co potřebujete na stavbu PC, blá, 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 co se v ní všechno dá vyrábět. Tohle budeme vyrábět, aluminium brass, aluminium a copper, OK. A tak dále. Zase znova growth, a seared bricky a z toho bricky a tentokrát další bricky, smeltery control nejenom, ale je tu i smeltery drain a seared tank a takovéhle záležitosti, prostě různé, to všechno k tomu se dostaneme za chvilku. A tak dále, co se v peci všechno má, tím to končí, co se v peci všechno dá smeltit. Jak jsem na tom s lopatou, dobrý, takže pec si postavím, řekněme, zde. Postavím takovou typickou. To, co stavím, je, jak se tomu říká, multibloková věc. Čili něco jako třeba, když se staví portál do Netheru, tak vlastně je předepsaný nějaký tvar, který musíte držet, geometrický tvar. A budu potřebovat víc těch kostek. A jakmile hra rozezná, že jste postavili ten tvar, tak vlastně to považuje za nějaký objekt, který má nějakou funkci, že jo, je to, dělá to portál do endu. A tak jako, teda do nedru. A tak jako ten portál, jo, budu jich potřebovat ještě víc, to jsem měl blbě. Tak jako portál do nedru může mít různé velikosti, že jo, ten základní je, já nevím, 3x2, nebo jak to je. Tak až po nějaké, já myslím, že 26x26, tak i ta pec může být různé velikosti a postavím takovou střední v podstatě. V nové verzi už může být, tahle bude 3x3 a v nové verzi může být 1x1 až 7x7 jsou ty velikosti. Takže postaví se základná TPC, která je 3x3 a pak se obestavuje. S tím, že musí se použít několik speciálních kostek. Za prvé tedy ten smeltery controller, které, jak jsme už slyšeli, že to je brain of the smeltery, čili mozek smeltovny, v něm je dokonce rozhraní, ve kterém se dají vidět věci, zatím to ovšem moc nedává smyslu. A další, co je třeba, je tady ten smeltery seared tank, čili nádrž. Nádrž na lávu, která pohání ten tupec. Takže opět obložit kostkama, jo, vidíte, takže sklo bych si měl nechat ještě upéct nějaké a ideálně dělitelné 8, takže 16. Ať mi to nespotřebuje zbytečně blbě uhlí. Takže sklo nemám, na to si chvíli počkám, ale stejně ještě budu potřebovat, mám 4 ty kostky, jo, tak ty můžu zkusit je použít. A pak začne tady obestavovat takovýmto způsobem ze všech stran po třech.
Tak, sklo už mám. Takže dáme tam sklo plus obestavět těmi cihlami. Tak, a to je ten seared tank. A když mám sklo, tak si ještě udělám, jak se to dělá, aha, to budu chtít více skla. Dobře, seared tank a ještě budu potřebovat, myslím, že takhle, to je drain, tak ty budu potřebovat dva. To je výpust, works jako vstup a výstup of for fluids in the smeltery. Jo. Funguje jako vstup a výstup pro kapaliny z té PC. To budu potřebovat, pak budu potřebovat takovéhle tublíky, seared faucet, čili jako hubice, nebo jak to nazvat. Všecko je to seared, jako vypalované, nebo tak nějak bych to popsal. A to by mohlo být vše, pojď sklo. A udělám si jednu skleněnou ještě takhle, že by nějak to bylo. To asi nebude ono. Takže se podíváme do seared, bude tu seared sklo, tohle chci, seared glass. Ten se dělá, aha, toho skla více. Já si ho zase teda můžu nechat se šipkou už to tam před vložit a jeden seared glass si udělám a ještě teda tady těch kostek několik, nevím kolik, ale to se asi nestratí, tak. A teďka teda tady si můžu dát to sklo je volba. To sklo se chová stejně jako tady ta klasická kostka z těch, jo, plná kostka, akorát, že díky tomu, že je to sklo, tak je vidět dovnitř. Ale jinak by tam mohla být klidně tady ta obyč kostka. Tady dám teď tu ten tank, co jsem říkal. A tady umístím teď ty dvě výpusti. Jedna výpust, druhá výpust. A zbytek dokončím takto. Tady se to rozlo, tady se rozběhl plamen, který vlastně znamená, že teda hra rozeznala, detekovala, že to je pec. Zatím do ní můžu beztrestně skákat, ale až to bude fungovat doplna, tak už do ní neskákejte, nedoporučuje se skákat do pece, nedělá to dobře zdravotně. A tady se teď objevilo 9 pozic. Těch 9 pozic to je vlastně tady ten prostor těch 9 kostek uvnitř. Kam se dají dát rudy, orečka. Ale chybí nám zatím láva, aby to fungovalo. Takže teď musím vzít kyblík a zajít pro lávu, kterou naliju tady do toho seared tanku. Vejdou se tam 4 kyblíky lávy. Takže a ještě změna. Já jsem si asi vyplýtval cihly zbytečně na ty, tady na tyhle kostky, protože potřebuju ještě jiné kostky a to budou tady mezi těmi, to nejsou. To bude, to se jmenuje casting, to jsou casting věci, jakože odlévací. A totiž casting basin, no, na který bez tak nemám cihly, no jo, tak se aspoň podívám. Jo, takhle a ten druhý je casting table a ten je opačně, jo, jo, vzpomínám si. Takže co cihly nějaké ještě nebyly by, nenechal jsem někde, ale... nenechal, takže si vypálím ještě, budu potřebovat ten grout a ten asi mám, že ještě mám ho, ne, i ten si musím vyrobit, achich, achich, dobře, takže dáme třeba 11, aha, už nemám ani pořádně písek, no, to jsem se unáhlil, to mi vyrobí 8 a z těch 8 budou co, bude jich 16, to možná bude stále málo. Zkusíme, kolik 8 je akorát vlastně, že to vypeče na jedno uhlí. Co mi chybí, takže písek by mi pomohl, že? Jinak všeho mám spíše víc. Dobré, já to tu můžu nechat pést a zajít zatím, tady si vezmu kýbl, kbelík, spisovně asi. Podívám se na mapu, kde je tu nějaká nejbližší láva. Tady ta, nebo tady ta. Tady tím směrem jsem ještě nebyl, takže si zajdu tam. Takže jde se pro lávu. Tady jsou nějaké docela rozsáhlé jeskyně. Tady je vstup.
Tady někde bude láva. Už se blížím. Dle mapy. A je tu i písek, ten mi chybí, že? Ten se mohl, ale já nemám lopatu pořádně, blbec. Jsem si nedovyrobil. No, pro písek si když tak skočím. Vezmu jednu lávu, protože to je poměrně daleko, nebudu tam tahat teď 4 lávy. Tu lopatu tam má, ještě má 26, tak jo, tak to ještě nějaký písek zvládnu nakopat. Málem jsem tam sletěl. Nevím, kolik bude potřeba. Tady ještě vezmu 11, 10, 9, 8. To bylo divné, to měla nějaká slepice průjem. To byl divný zvuk. Tak. Písku 24, to je dobrý. To by mi mohlo pomoct, pokud budu mít teda málo těch cihel, uvidíme. Tak, už se řítím. Jak to tu vypadá, kolik z toho hodilo? 8. To je asi málo, ne asi určitě. Takže ještě šupneme. Šup, šup a jak jsme na tom s gravelem. Dám si jich 16, teď se to zase dobře pálí, no jo, vypadlo to, já vím, na 2 uhlí, tak, seberu a z cihel udělám teda zatím tady ten casting, on stejně teoreticky asi mi stačí tady ten, protože stejně a tak dále, to se ještě uvidí. Takže tady uděláme místo, protože odsaď tady se nasadí ty hubice, které jsem si vyráběl. Jedna, druhá, to jsou ty výstupy, výtoky, kde se budou vypouštět rozstavené věci. Tady pod to vrazím právě, aby bylo kde vypouštět. Tady mi chybí ještě jedno zařízení. A kliknu pravým zlávou na ten sear tank a do něj se napustí. Je tam teď je vidět amount 1000 ze 4000. Je to v milibaketech, takže milibaketech. Takže 1000 milibaketů, jeden bucket. Tisícina je mili. Takže takhle to zobrazuje. No a když se podíváme teda teď dovnitř, tak tady bude vidět milý bucket 1000 a tady je teda místo pro ty rudy. A říkali jsme, že to dvojnásobí, takže já si teďka vezmu železo, ale odsud, tady je 13 železa a vrazím ho tam. Se shiftem klik nebo rozložit, to je jedno. 9 se jich tam vejde, protože 9, jak vidíte tady, to je ten půdorys. A teď ubývá lávy pomalinku a tady běží indikátor, jak tavíme železo. A dal jsem jich tam 9, jo, 9 želez. Počkám si, až se to přetaví, rozstaví, zároveň tady v pozadí bude vidět to železo, tady ono zmizí, až se to rozstaví. Různé ty rudy trvají různě rychle, hliník třeba se taví rychle. A tavíme. Stálo mě to necelých 200 milibakitů. Tak, teď tu je iron, tady je vidět skrz sklo vlastně to rozstavené železo, tady je vidět, teď tam neskákat, to by bolelo. A když na to najedu, tak je tam 18 ingotů, dvojnásobek, jo, z 9 želez 18 ingotů. A já můžu tady teď kliknout pravým, železo začne vytékat, tady to ukazuje amount 720 a tak dále, to je v nějakých zase asi milí paketech, ale to moc nedává stejně, to mám moc nepomůže, chvilku to chladne, blík a je to vychladnuté, kliknu pravým a mám block of iron, což je klasická věc, kterou se dá rozložit na 9 želez. Takže mám teď jedněch 9, dal jsem tam 9 ironů jsem dal dovnitř, oreček, železné rudy, mám 9 a když se tam podíváme, 9 jich tam ještě zůstalo, bylo jich tam 18, 9 jsem vypustil, protože 9 je jeden blok, takže můžu vypustit další,
Takže jsem zdvojnásobil množství železa, které by oproti tomu, co bych z toho měl v obyčejné peci, tak mám dvojnásobek. Vychladne, vezmu si a mám další blok. Pec je teď prázdná, vyšlo to akorát. Tady mám ještě čtyři, můžu je tam vrazit klidně, dám je tam třeba, hodím tam ještě čtyři železa. Takže máme vyřešeno železo, dvojnásobení. Teď si můžu vzít taky třeba měď. Teď přichází zajímavost. Tady tím se dá třídit obsah té bedny. Tohle je standardní třídění, to ostatní zatím tady teď nebude moc vidět, protože to je třídit svislé a třídit vodorovně. To moc zatím nebudeme do toho hnípat. A teď si všimněte copper ore, copper ore, copper ore, copper ore, copper ore, čili pět různých copper oreů. Každé z nich má jiné číslo. 944, 1, 188, 1699, 1 a tak dále. Každý autor modu si zaregistroval svoji měď, svoji měděnou rudu. Vypadá každá jinak a nedají se na sebe spojovat. Jo? Teď to přehazuju, prohazuju to, nejde to dát na sebe. Každá ta ruda je jiná. Když ji teď ovšem rozstavíme, železo už tam je rozstaveno, tak já tam teď přihodím 9 kusů mědi. Už jsme pomalu v půlce kyblíku a tavíme měď. Železa je tam 8 ingotů, mědi tam bude, že jo, 9x2 zase 18, toho železa tam bylo, jsem dal 4, že je tam teď 8. A ještě bych si vzal jeli tu hliník, zase zapadá slunce, ale my máme pořád ještě peaceful. Mám nějaký hliník, mám, to je gravel, ale to nevadí. Aluminiový štěrk, ten se těží lopatou, ten tady byl vidět na povrchu, jestli jste si možná všimli. Tady je železný štěrk, ten tam taky můžu ještě rozstavit. Tu je olovo, tady je případně zinek, tu je osmium, to je zvláštní kov, který tu je. Ale já jsem chtěl hliník. Kolik ho mám toho hliníku? 13, to by mohlo být slušné, to by mohlo stačit, uvidíme. Tak jo, teď vidíte, je tady rozstavená ta měď. Teď je tu vidět 18 ingotů mědi a 8 ingotů železa. Odsud vždycky vytéká to, co je dole v té peci. Teď je dole železo, ale když kliknu na měď, tak se dá dolů měď, abych vypouštěl bych teďka měď. Můžu vypustit měď, to je jasně, to by šlo, ale zatím jsme viděli, jak z toho dostat jenom celý blok, blok železa například, nebo blok mědi, nebo podobně, protože máme výpust, do které se vejde celý blok. Já si teď postavím ten, někde jsem to ještě pálil, nebo jo, tady. Já si teď postavím ještě tu otázku, jak to bude, typu, že takhle, jo. Casting table, čili jako odlévací stolice, stůl. Jo, jako já teď kam to dám, že jo, tak ještě ji zahodím a tady si dám to železo, tak se tady zbavím nějakých věcí, co teďka až tak nepotřebuju. Vzal jsem ho zpátky, jo, ten stolík, tak. Čili odlévací stolík, ten si dám tady a teďka na tento stolík se dá forma a do ní se dá odlít ten kov příslušný. A aby jsme z toho mohli dostávat jednotlivé ingoty, nikoli v celé bloky, ale aby šlo vypouštět i po ingotech, protože teď tam mám například teď, jo, 8 ingotů železa, což nestačí na celý blok, je jich 8. Kdybych je dal vypouštět sem, tak se mi to vypustí všech 8, nevychladne to, bude to pořád tekuté a bude to čekat, až se tam dolije někdy ten devátý a pak to teprve vytuhne a schladne a dá se to vyndat. Takže to by mi blokovalo, tady by pak nemohli pouštět nic jiného, dokud je tam železo. Takže já chci mít možnost vypouštět to po jednotlivých ingotech. A to vyžaduje udělat si formu na ingot. A formy se odlévají taky. A to buď ze zlata, a nebo z něčeho, co se jmenuje, myslím, že, jak se to jmenuje, aluminium brass. Čili myslím si, že to je hliníková mosas. Nevím, jestli to existuje reálně, nebo jestli je to jenom takový pojem. Ale z hliníkové mosaže, což je levnější, protože hliníková mosaž to je slitina hliníku a mědi.
Měď tam teďka mám a když tam teď přihodím hliník, tady mám 13 hliníků, 13 by bylo možná zbytečně moc, já tam dám, řekněme, co já vím, dáme tam 1, 2, 3 třeba ty hliníky. Nevím, jaký je poměr, kolik mědi schválně. Jo, je tam 18 ingotů mědi, čili dva bloky. A až tam přibude, teď tam přibude 6 vlastně hliníků. Takže 18 a 6. A ono se to navzájem nějakým způsobem vykrátí. Uvidíme. A měla by vzniknout ten aluminium bráz. Už to bude. Tak, blik. Mědi je 16, čili dvě mědi to sežralo. A 6 hliníků, což je dohromady 8 ingotů toho aluminium bráz. Jo? Takže, jak jsme to říkali, 2 až 6, to znamená 1 ku 3, tak nějak, jo? Že na 3 hliníky a jedna měď. Takže teď mám dole ten aluminium bráz, což je to, co potřebuji na odlévání těch forem. A mně teďka stačí vzít ingot, jakýkoliv, položit ho tady, na tu formu, on je tam takový placatý, a pustit odlévání z aluminium bráz. Teď to zatuhlo. Ne, jo, jo, musím pravým. A tohleto je ingot cast, čili forma na ingot. Když ji tady dám, přepnu si to, že teďka budu chtít třeba to železo, kterého nemám 9, abych mohl odlít celý blok. Pustím tam železo a odlije se mi jeden železný ingot. Blik a mám další ingot. Je to klasický takový ingot, jaký byste získali, kdybyste to udělali v peci, akorát, že jich to teda dává dvakrát tolik. Takže teď jich tam bylo 8, teď jich tam bude tím pádem 7. Takže takhle můžu zase odlít postupně 7 ingotů. Pod tu stolici se dá dát hopr, který bude do bedny a ten funguje tak, že jakmile to zatuhne, tak on to automaticky vysaje a vyndá, takže pak už stačí jenom tady klikat další, že chcete a pouštět si tam další a další. Ještě tam mám 3 ingoty. Dva ingoty, takže ještě jeden. Ještě by tam měl být ten poslední. Jo, je tam jeden a poslední železo. Tak jo, a vytáhl jsem z toho 17 želez. Těch forem pak uvidíme později spoustu dalších druhů. Tohle je jenom teda, jo, ještě tam dám tyhle věci rozstavit. Tak, už mi dochází pomalu láva. Takže tam je zase kopr, přibude, můžu vypouštět. Ten bráz nechci vypouštět, ten chci víceméně nechat v peci, protože z něho si budou odlívat různé další formy časem. Takže tolik k peci. A ještě jedna věc, ta pec se dá zvyšovat. Tady pomocí těchto kostek nebo těch skleněných, pokud chcete vidět dovnitř, udělám další lem, čili 3x, jsou vždycky, že jo, 3x4, dalších 12 kostek, to navýším a vejde se tam pak už 2x9 kostek, jo, protože tady je těch 9, to je to jedno patro, je těch 9. Můžete stavět těch pater do aleluja, každé další patro bude 9 dalších kostek. Pokud ta pec teda bude takhle udělaná 3x3. Když bude 7x7, tak bude 42 kostek jedno patro. Každé další patro přidá 42 kostek. Tady pak přibude, nebude tu 9, ale bude jich tu 18 těch pozic. A také se zvětšuje, kolik se vejde do té pece. Momentálně nevím, jak se to odvozuje, když je to 9 ta základní velikost, tady je 16 ingotů plus 7, jo, rozhodně je to víc než 9 ingotů, co se tam vejde. Ale nevím, jak to počítat, co jsou ty risky, po kolika. Teď se tam tedy objevilo železo, přibyly další měď. Takže tolik podle mě celkem jednoduché možnosti, jak hned na začátku hraní si zefektivnit železo. Nejenom železo, ale i měď a tak další věci, ale z toho klasického Minecraftu vlastně železo i zlato se chová stejně, zdvojnásobí vám to zlato. Jak si tedy zdvojnásobit výtěžnost oreček tím, že si postavíte takovou tu jednoduchou pec, na kterou vám stačí písek, jíl a štěrk a nějaké to uhlí na vypálení a máte pec, která dvojnásobí orečka. Já doufám, že vás to zaujalo a příště budeme pokračovat s Tinker's Construct. Takže se mějte.